Máme tu poslední den v roce, Silvestr 2018. Tuto příležitost většina televizních stanic oslavuje pořady s různými přeřeky a nepovedenými záběry z natáčení. Takže jsme se to rozhodli udělat taky. Vítejte tedy u kuriozit z adventního kalendáře. A dále i do Michle nebo na Pangrát. Jsem takový. já kouzelní. Dobré. A kde se má začít stavět? Nevím. Ano, má. Ještě zrovna tady potřebuju publikum. Proč je tady zácpa? Je sabota. Za zmínku ještě stojí linka 191. No, zmínil jsem, jdeme. Guten Tag. Ich bin Ernesto Schuligung. Auf Wiedersehen. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás provedl tímto videem. Já jsem Maslenex a zrovna mám špinavý vlasy, takže se vám nechci ukazovat na kameru, ale uslyšíte mě aspoň takhle hlasem, protože my se vždycky před natáčením poměrně upravujeme, ať to nějak vypadá. Počkej, vypadám dobře. Nechci na kameře vypadat tak debil, to ti je asi jasný. Až tohle uvidí střihač. Já nevím, jak vypadají moje vlasy. Asi docela na ně fouká, co? Já si vyndám tady tu kameru, vypadá, jak kdybych měl nějaký nádor na břiše. Moje čepice a rukavice taky asi vyndám. Kromě vnějšího vzhledu upravujeme samozřejmě na místě i scénář, protože kameraman většinou odhalí scénaristovi chyby, které si při psaní scénáře neuvědomil. Sídliště Bohnice je domovem pro téměř 25 000 obyvatel a bylo postaveno v 70. letech. Přemýšlej na to větou ještě. Jsme říkali jinak, že to řekneš, ne? No. Ze stávající tramvajové tratě povede přímo prostředkem k pozemní komunikace. Stačí komunikace asi, co? Dnešní stejnojmenné, jak to řeknu? Místě dnešní autobusové zastávky? I když je otázka, jestli není horší situace, když to, co napíšeme do scénáře, sice dává smysl, ale v praxi to říct nedokážeme. Tramvají přece z plynárny nebo z teplárny? Teplárny. Na zakryté spořilovské spojce má vzniknout park a také to, o čem bude dnešní video. Tramvajová trať z plynárny Michle na Spořilov. Z teplárny! Kurva vole, jak je může napadnout pojmenovat dvě blízké zastávky teplárna a plynárna Michle? Dohromady znamenají pro ulici Čimickou zátěž téměř 60 autobusů za minutu. Ty vole, ne. Ne. Po jižní větvi, přes zastávky číslo... Při zastávky číslo 3 bude jít linka Dunajecká a Odra. Horecký most je plánované přemostění Vltavy mezi Podolím a Smíchovem. Výhradně pro pěší, chodce a MHD. A nejhorší je, když vás pak takováhle chyba pronásleduje úplně všude. Dále bude pokračovat do stanice Ryšánka, která bude ve stejnojmenné autobusové dnešní zastávce pěší a chodců. Smyčky bude silnice, obousměrná. A pěší. Na Masarykově nádraží, poté bude pokračovat přes Nergrelyho viadukt. Nergrelyho, to je taky vole název. Zlatá plynárna. A také nová tramvajová trať, vedoucí z... Zastávka se přejmenuje na Střímelickou. Na Střímelickou. To je debilní název, Střímelická. Zbylá autobusová zastávka se přejmenuje na Střelmičnou a tramvajová trať, ne? Střímeličnou? Střímeličkou? Autobusová zastávka se přejmenuje na Střímelickou a tramvajová trať z Chodovské ulice povede dále podél
Ty vole, já už chtěl říct bratislavské spojky. Hrůza, ty názvy, jo. Se to všechno nemůže jmenovat zastávka. Možná si říkáte, co je to za blbost. Já taky. Tramvajová trať z nádrží pod Baba bude pokračovat pod plumbum. První popokatepeto, je ze všech popokatepetů ten nejpopokatovější popokatepeto. Tramvajová trať bude z nádrží pod Baba pokračovat pod Baba. Tramvajová trať z nádrží pod Baba bude pokračovat pod Baba. Já se jdu utopit. S podbabskými linkami jedoucí do Podbaby a ještě za Podbabu. A aby byl umožněn přestup na vlaky i cestujícím z tramvají, které dnes u nádraží Strašnice končí, teď mi došel dech. Zastávka se nezruší. No, možná to dojde dopravnímu později. 71. Z Běchovic přes Krč na Zbraslav. Radotín. Hotová, protože všechny potřebné pozemky patří dopravnímu podnikovi. Podnikovi, fakt jako. Dále metro pojede do stanice nádraží Krč, kde vznikne velký přestupní terminál na vlakové jinky na lich od Prahy. Na vlakové jinky. Tvrď, že přímo sem dnes nejezdí vůbec nic. Až je tušíte. Až je tušíte. Drobná změna se dotkne také linky 149, která z Prašného moštu. Prašný mošt. Která z Prašného moštu. Tak já to řeknu radši ještě jednou. Pro svůj klid. Která z Prašného moštu. Já se na to vyseru. Ale jako. A já si. To se na to. Řekni moštu. Zde je místo s největším počtem autobusových linek MHD v pražské MHD. Plány Rapidu počítají s vedením tratě jak po jižní, tak po severní straně sídliště. Oboj ukončené zde, na sídliště na smyčce. To je tak, ty vole, když se snaží stihnout autobus, ty jo. Oboj ukončené zde, na sídliště. Obojí ukončené zde, na smyčce. Celým orchestru. A je, tady nám rýsuje nějaký nepříjemný slovo. No, smyčka sídliště. Smyčka sídliště Bohnice. Myšlenky byly pomalejší než kusa. To jsem znal. Syndrom předbíhající se papule. To je kampaň. Vlastní syn. Já kampaň. My se ale budeme zabývat tratí, se kterou se počítá. A to tady k hlavnímu nádraží. Tato trať zajistí. To trať přivede hlavně zajistí. Tím bude zajištěno pohodlné spojení s centrem pro všechny, kteří využijí nové záchytné parkoviště. Ty vole, kdyby jsem se nezasek, už to mohlo být. Tím bude zajištěno pohodlné spojení s centrem pro všechny, kteří využijí nové záchytné parkoviště. Yes. A to nebylo ani ve scénáře. Ve chvíli, kdy moderátor odvede svoji práci správně, přichází na řadu kameraman, který to taky nezvládá. Já jsem tady. Jo. A jaké budou zastávky? Prostávající zastávce pražského povstání bude v těchto místech zastávka pankrát. A pokračujeme povstání. Všechno. No, jasně, a pak pokračujeme a pak řeknu, tady zelená lička. Já jsem to natáčel. Co? Ten autobus. Sorry. Já ti celou jako ukazuju, jdi pryč. Je ráno. Nemusíš tak jako nepřed, aby ti kejvou. Jo, to fouká. Já s ní nekejvám, to fouká vítr. Hezky. No, výborně se postavil. No, výborně. No, hele. No, hezky. Je tam vidět dobře? No, přesně tam jsem viděl, aby zastavila. Reklamní suvka. A pojď. Jo, uhni. Uhni. Konec reklamní suvky. Když už záběr dneska zí moderátor, scénárista ani kameraman, je to ideální příležitost, aby do toho vlez nějaký vnější vliv. Že takových případů nebylo málo. Ta sanitka, že je tady jedna. A to snad ještě nebylo slyšet, ne? To teda bylo slyšet. Teď slyší ten mikrofon dřív než já. To není možný.
lepší výstup je zase policie. Je víkend, stačí blikat. Kterou dnes známe díky romantickým motoráčkům dopravce KŽC. Jedem autobuse. Ten nepojede, ten pojede takhle. S55. Dále pojede po Negreliho viaduktu a po trati 120. No hold, jsme na cyklostezce, no. Dohromady tak znamenají pro ulici Čimickou. Počkáme, no. Co jsem teď to vadí? To tam nechci. Není tady zákaz je. Sem? Je. No, my počkáme chvíli. Jo. Tady u vstup... To by tam bylo asi blbý, víš, pozadí, co? Z Masarykova nádraží na letiště. No. Už tam Mirovský románek. On tam někdo sedí. To nevadí. Mně to vadí. To nevadí. On mě bude poslouchat. Nevadí. Já budu za exota, ty ne, že bych nebyl, ale budu za exota. Teď to je divný, když už tam nevadí. Sedí. Mně to vadí. Ne, nevadí. Jo, vadí. Ne. Otoč to budu stát před stadionem. Začíná pršet, takže dělej. Nedělej. Ty vole, neser mě. Novinky spojené s tratí na Strahov. Teď jsem řekl blbě, ne? Co? Máš to. Viď? Ne. Já se vrátím. Ha. Skurvený auta. Přímo pod váma jede metro, vole. Proč jedeš autem? Thank you. It's finished here. 119 plus city center. Už tu také díky tomu nepotkáme zmatující turisty. A nakonec, když je natáčení úspěšné, nezbývá nám nic lepšího, než se rozhlédnout kolem sebe a všímat si věcí, o kterých jsme ani my předem nevěděli. Dále nás také zaujaly betonové zábrany, které asi jako jediné v Praze mají vlastní design. Like pro letiště Praha. Když jsem jednou psal na změňte.cz, aby nakreslili plánek jednoho docela složitýho přestupního uzlu, řekli mi, že stejně by to nikam do zastávky nedali, ten plánek. A jak můžete vidět, tak tady plánek dali, nevím proč. A to? Na elektrický, to je něco ještě. Můžeme vidět potenciálně nebezpečnou situaci, kdy odstavené autobusy stojí těsně před přilehlým přechodem. Přecházení tohoto přechodu se tím stává velice adrenalinovým zážitkem. O tramvajové trati na sídliště Malešice slyšel už asi každý, kdo tu kdy projížděl. Připravený střední pás v silnici totiž jasně naznačuje, že se tu s tímto dopravním prostředkem počítá už od nepaměti. O pomeranči na sídliště Malešice tuší asi každý, kdo tu kdy projížděl. Ten zasmrděl. Cuťák, no. To není jak NB12. Vážení diváci, děkujeme, že nás sledujete. Pokud vám snad uniklo nějaké video z adventního kalendáře, tak ho můžete určitě dohledat na našem webu metrobus.cz a nebo youtube.com/metrobus.cz. A budeme moc rádi, pokud nás budete sledovat na všech našich sociálních sítích. To bylo všechno, co jsme vám dnes chtěli ukázat a teďka už vás čekají jenom velké titulky za celý adventní kalendář. Těšíme se na vás u všech našich dalších videí. Já za celou redakci pořadu Metrobus přeji hezký nový rok. To bolelo.